Dobrý den ještě jednou všem. Dneska se rozrostou vaše řady o nového žáka. Prosím, seznamte se s Vašíkem. Vašíkem. Ahoj! Vašík se jmenuje z toho důvodu, že já jsem chtěl mít syna, pojmenované Vašíka, to mě manželka nedovolala nikdy. Hod, Vašíka mít nebudu, tak jsem si po způsobu otesánka udělal vlastního Vašíka. Vašík, přestože by se mohlo zdát, že je to výtvor ze skla, je to živá myslící bytost. My jsme spolu naladěni na jednu takovou, jak říkají, myšlenkovou vlnu. On dělá, co chci. To je ideální synáček. Ideální dítě. Dělá přesně to, co chci. Takže teďka v klidu odpočívá, přesně dělá, co chci. Jestliže já se na něho takhle jako podívám, já se ho otočím, abych mu viděl to oči. Má modrý. Tak jako můj první syn. Sice už má trochu modrozelený, ale narodil se s modrýma. A řeknu, Vašíku, potop se. A Vašík, jako správný syn, co udělá? Posletne a potopí se. Jo, a teď se vrátí zpátky. Vás neposlouchá, mě poslouchá. Ale pořiď si svýho syna, jo? Tak si ho moc matlávej. Pane učiteli, nejde to vidět, ten Vašík. On vůbec to neví. Ale když mu řeknu Vašíku vrát se do postýlky, Vašík zase poslechne. Neříkám, že vždycky hned, ale přesto časem poslechne. Vašík už se vrací a už hajá. To není možné. Nepláče, nechce jíst, odpočívá a dělá přesně, co mu řeknu. Vašíku, zaplav si. Vašíček jde a zaplave si. Ale ne tak, aby se potápil, ale aby ho měl pořád na dohled. Tak, hodnej Vašík, hodný. Vašíku, potop se. Vašíček se potopí. Ale on se potápil. Vašíku, vynos se. Vašíku se vynos. Kolik moje roku to děláme, ať je tam Vašíku? Novorozenec, asi hodinu. A kde se narodil? Můj mané. Vidíte? S otesánkem to dopadlo špatně. Mámu snědl, tátu snědl, ale toho jsem radši zavřel, aby mě neutopil. A jak jsem říkal, my jsme na jedné myšlenkové vlně. Mně stačí pohled. Já si ho zase otočím, abych se mu díval do očí. Blbý je, že ty oči mám schovaný za tady tou žlutou páskou. Tak. Bez slov. Přikázal slovně, já jsem o tom myslel. Telepatické magnet. A když mu to přikážu asi něco jiného, on opět poslechne. Teď mu telepaticky řeknu, aby se vrátil zpátky domů. Zkoušíme Vašíka, jestli koho poslechne. Zkus mu říct příkaz, Vojo. Vlastně jenom na dílo. Ale já ti ho nedám, jestli tě poslechne. Můžete to zmáčkat u Hele, žádný objevání na první zkusce. To není pravda. Vy chceš Vašky, tak bude nezvůj. On navíc je klubné holka. Vy chceš, já jsem na týkla. A navíc ani neřekl příkaz, to je co chtěl mu chovat. Pojď tam tomu zkusit říct, jestli tě poslechne. Vypryč! Vypryč!
karate. Asi tenhle tom se mu nelíbí. To není pravda. Je taky ne. Zkusí to někdo jiným způsobem. Ale hodnej vaši, cizí neposlouchej, už nebav se s cizíma. Zlatěna. Co umí? Všechno. Plave, lítá, skáče. Ukáž. Ale trošku líná taky. A to skákání? Já nevím. Jí se nechce.